Po dokoukání tohoto videa doporučuji se podívat na kanál Houliho. Na YouTube se jmenuje Houli.cz a jeho kanál bude v popisku videa. Jeho videa a streamy mám moc rád a bylo by super, kdybyste ho podpořili odběrem. Každopádně jdeme na samotné video. Do you know the way? Čau, Niku. Ahoj, Jacksone. Co to děláš? Pijem pivo a honím si kokot do piči. Myslíš, jako tohle? Nemyslím takového. Hledám medvídka na hraní. Hrajeme si s ním svitny. Šel medvídek přes horu, šel medvídek přes horu, šel medvídek přes horu, co asi uvidí. Look at my damn. Look at my damn. Bitch, damn. Mein Führer. Allahu Akbar! Nazdárek, kamarádi, rád vás vidím. Užil jsi to na naší jako hoře? Oh, samozřejmě. Ty čuráku. Náš park bude mít z brusu novou fontánu. Fontánu? Chcete vidět její obrázek? Nope. Stryskající, stříkající vodou. Okay. Přivezou tu fontánu na nákladňáku. Možná ji přivezou letadlem. Nebo přijede vlakem. Tu, tu. Očíruje šesti střeží jenom tak. Hou, hou. Jacksone, to ty jsi ten největší kokot. Jsem ráda, že jsou parky, kde si můžeme užívat sluníčka. A ptáčku. A stromů. A čuráka. A v našem parku je k vidění i spousta jiných věcí, když se podíváš pozorněji. Jako co? Čuráka, prosím tě, s dlouhým U, čuráka. Něco hnědého. Je to roztomilé a chlupaté. A má to dlouhé uši. Vidíte, co vidím já? Your mom gay! Pátrám bystrým očkem něco blízkavého a stříbrného. To čuješ na mě? Je to něco nahoře, nosí to brýle a velký, skvělý úsměv. Vidíte, co vidím já? Je to Mario! It's me, Mario! Co pak tam nahoře děláš, Mario? Hele, vole, zmiz! Dobře, ta kniha vypadá velmi dobře. Přečteš ji, prosím? Tak jo. Jsou dva typy koulí. Velký statečný koule a se cvrklý buzeranský kulky. Můžeš číst o snech. Tak se podíváme, co ty pak to zase o pavoucích. Fuj, to snad ne! Koukám na obrázky, koukám na slova, já toužím číst. Z brusu nový příběh i ten, co znám, já toužím číst. What the fuck? What the fuck was that? Proč se dělíš o knihu s tolika dalšími kamarády? Jakými kamarády? Tři malí motýlci hledí na tvou tvář. Jeden uletěl a pak zbyli tu jen dva. Můžeme vám s kytičkama pomoct? A taky spousta překrásných barev. Bezva, tak se do toho dáme. Lidi mají rádi květiny, že jo, Barney? Barney? Už je po tobě, ty zmrde vypatlanej. Nope. Thank you.
so fucking precious when you smile.